cukali ze stáje Alpej s Milanem Zatoukalem. Stále ještě není zcela zavedena Mobile Dream a zbývá dvojice osmička desítka Lape a UL Absolut. Absolutně Remínem Šafářem v boxech číslo 10, Lapé osmička sedle s Janem Ráhou také zavedená. Mobile Dream rovněž. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu třetí ročník Memoriálu Jaroslava Podola na handicap druhé kategorie. Na 2000 metrů odstartován, kdo půjde do čela dostihu na této střední trati na 2-kilometrové distanci. Zatím je tam na bariéře Renda Jan, z vnějšku tam zbíhá Velabsolut a mezi nimi Borůvka. Nakonec tedy Borůvka, Velabsolut, třetí na bariéře Renda Jan, na čtvrté pozici je tam Lojské Alpá, ta následuje Moumaj tým šestá z vnějšku Lapé. Na sedmé pozici je v oblouku na metě 1600 metrů, tedy v tom nejspodnější, v té nejspodnější části mosteckého hipodromu na bariéře Kevok. Za ním pak následují v obhájce loňského vítězství Orfeus, dále Galisa, polem zavírající Klavalino. Koně budou vybíhat na protilehlou rovinu, do cíle zbývá 1400 metrů a tempo rozstihu teď diktuje Val Absolut, reprezentant stáje Racing Foto v sedle s žokejem Jaromírem Šafářem. Na druhé pozici se ho drží Borůvka ze stáje Pure Nutrition s Martinou Havelkovou, třetí a čtvrtá pozice patří na bariéře jdoucí Rendarčan a ve druhé stopě cválející Lapé. Za ním je pak na páté pozici uprostřed pole, je to na bariéře Kevok a vedle Kevoka se snaží posunout Mobile Dream, zatím je tam Luis Gál. Dále následují Kalis, za Kalisem Orfeus a polou zavírající Klavalino. Kilometr do cíle, koně už míří nakonec protilehlé roviny a také do poloviny dostihu. V čele je to stále Well Absolut o necelou délku před Borůvkou, za ní pak dvojčlenný třetí sled ve složení na bariéře Rendarčan a ve druhé stopě Lapé. Na páté pozici je za nimi pak Kevok, na šestou se propracovala vnějškem Mobile Dream, na sedmé pozici pak následuje Galis, na osmé je to Orfeus, na devátou se propadl Luis Gál a polev zavírá se ztrátou Klavalino. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné čtyřstovky třetího ročníku Memoriálu Jaroslava Podolana. V čele dostihu Vela Absolut, za ním na druhé pozici vnějškem Borůvka, třetí podle bariéry má volnou cestu Rendarčan, za ní pak na čtvrté pozici Kevok. Rendarčan teď podle bariéry akceleruje, dostává se na úroveň Vela Absoluta, z vnějšku se snaží Borůvka úplně ze střední pozice, je tam na vnějšku Mobile Dream. Nicméně 150 metrů před cílem je to boj mezi Rendarčan a Borůvkou, tedy nízko zatíženými kvestami Rendarčan s Jinou Andresovou, dále od kamery, a nebo Borůvka, je to Rendarčan první, Borůvka druhá, třetí Well Absolut, čtvrtý.